Watch out, here I come. Piede morto. Fania Skimson. Watch out, here I come. Kde to je? Není to ta... Tara? To jsem nějaký skvěl. Mina, velikej. Utíkej! Dovej se někam. Já už přijdu. 2-1 teďka. Kámo, ne. Ten dává úplně... Úplně jako... Třeba úplně maximálky dávaj. Leon a má... Jo, to Tara, ne, asi. Podívám, jestli je to Tara. Nebo M. Jo, Tara, ne. Ježiš, já jsem dal... On jen vyzkoušet, no to je jedno. Jo, to já jsem... Kamu tak ta fakt dává... Damage hodně, no. A co má za velkýho? Teda za tu speciální věc. To dává míň jak tady, to kámo, tak co to má být? Tak co to je, jo, ale... Do showdown, yes. Kámo, s kým hraju? Kdo to je? Jo, to je asi... Šelina, no. A mo čtvrtý jsme už, jo. Ne, pátý jsme. Asi kdyby jsme byli čtvrtý, tak dostaneme pohárky. Jo. Storia nehraje. Kamo, bůl. Jako to je dost taká... Celkem napis, to je. Zabijem ho. Kamo, ale tak proč já mám takovou smůlu? Jdu úplně s největšíma debilama, kreténama, co vůbec jde. Poko, no. Ještě mi nebude hrát, no, nevím, to, co je. No, to trest. Proč jsem si nevzal dynamo, nebo tak stejně jsem by musel obejít.
Jenom dva se získají. Se já ne. Ne. To tady někde je. Vy jste měli dvoje ty prýdosti. Mhm. Vy jste mě měla i srandu, takže tohle to všechno tak ještě dělá, že? A to hodně dolů. Vy si tady jako nechci, jo? Jo. No ta kostka tady zbyla, ne? To je to. Mhm. Sláva. Vyhráme. Nice. Kam to je nějaká veliká ta mapa, ne? Mask. Prsk. Bum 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 bum. To je šuda. No tak 200 životů. Tak ho fikněte, ne? Kou mrdá. Bum bum bum. Já za kolta prostě rád nemůžu. Už mě to s ním nějak nejde. To dá, dobrý. To je go. Tohle to. Nevyhráli jsme. Jo, aha. Tak. Chce mi to tam vyčistit. Tak já to vždycky používám, teď vím, že mám dát go. No plus 200. Třeba když mají nějaký rank, ne? Asi. Možná, že když tady mají rank, když já šeli dám třeba 10, tak získám a já to vyzkouším. Kámo, jeden do... Kolik je 14 big boxů? Takže my to zrovna prohrajeme. Něco se bylo týče smutný. To je nablízko, ale tu zbraň má jako strašně dobrou. Mně tak přijde, že prostě ona... Ten bůl, že prostě ona jsou s tím nablízko, ale pak takhle u té branky všechny a roztřískají. I ten prokem, tam u ní ten bortu. Portugita se třeba střílí málo. A oni nám nedali góla. Proč já vždycky umřu, to není možný ani. To už to mám, ne? A teď já jsem se toho nějak nevšim. To je max nějak 25, ne, abych na ní měl. Někde s tím to slyšel. Nevím, co je na tom opravda, ale... Kámo! 20 hápek. Ty tam tady góla, ty parchanky, že jo? Ne.
jak se to, proč jsem ten jak... Leonka, tej druhej. Leon. Leon se prostě jmenuje fakt každý druhý týpek. Kámo, to nemyslíš vážně tohle. To jsme projeli, no. Kámo, to jsme ho tak nemohli zničit předtím. A je tady z toho. Nic. Ale mně se to stejně možná ještě na ten rank nedostane. Tak budu se mi hrát teďka, že mám takhle. Je to snad šelina, ne? To není ta konku, jo, to je šeli. To je šelina. Protože tady první stěza nic prvního v těch hrách nehraju, protože to první je prostě nejhorší. Už nehraju třeba race v hill climb racing, to je to první auto, protože prostě nic neumí, že jo. No je jako nic, jo. Co to dělá?